Dobrý den, já bych prosil ty jabka. No. Pět korun, no. Dík. Ahoj. Jak se máš? To máš dobrý. Pojď dál. To bych moc rád. Dobrý den. Přišly banány? Nemá. Nic nemá. Z Brazílie banány. Člověče. Já než dneska někomu dám za uši, tak se pomalu třikrát pomodlím. Proč? Měl jsi nějaký malér? Kdybych neměl malér, tak zase nemám co do huby. Takže to máš. Aha. Tak co tvoříš? Píšu. Píšeš, jo? Zkouším to. Člověče. Já jsem teď mluvil s jedním známým, on dělá extrém v nějakým časopise nebo co, víš. Jo, a ten mi říká, víš, že jak píšeš tak nějak nenuceně, jo. Teda jak nepíšeš tak nějak nenuceně. Jako frčí teď ten Bádal. Takže jsi ztracený. Co pak o to, ale hlavně než se chytneš. Tak někoho podmáznu, vole, ne. Ale ne, já to tak nechci. Cože? Co mi to vykládáš, prosím tě? Neříkej mi, že když přijdeš za nějakým redaktorkem a bouchneš mu pořádným balíkem peněz o stůl, že nezihne. Já ani ten balík nemám. Jo, tak to je ovšem hrubka, kamaráde. No tak si půjď. Takovýhle já znám. To jsou hrozný frajeři a nakonec se potkáš tyhle v oranžové pundě s odrazkama. A mete si to za 50, až se z něj kouří. Co myslíš tady? Lulani nakupujou vepředu a tady si frajeři vybírají broskve. A jak má flíček, tak s ní šlehne voze. No a kdo ji potom dostane? Takový eman, jako seš ty. A pěkně za 20. Každá bába meče, že chce pěkný ovoce. Prej do nemocnice. Ty vole, to kdybych měl brát vážně, tak si musíš říct, že snad celý národ je v nemocnici. Kulový. Ať říká, co říká. Namastíš jí to pěkně do sáčku, na váhu, dostane za uši a hotovo. No a ten opravdu nemocný, ten to vlastně odnes. Lidi lžou nebo platí. No a kdo nemůže platit, musí lhát. No a co je horší? No ale oni lžou i ty, co platí, ne? No tak to pozor. To je vůbec ideální. To jsou ovšem kum čtyři. A to, kamaráde, každý neumí. Nechceš banán? Zadarmo nějak slačí, veď? Výborné. A zdravé. Stejně to sranda, jak lidi žerou ovoce. Každý do sebe hrne vitamíny, aby byl zdravý. Ty vole, a z toho ovoce pak chytají ty nejstrašnější infekce. Já říkám, jediná možnost, jak si zachovat zdraví, než žrat ovoce.